jsem si koupil rubín. A on nejde otevřít. Co udělat? Piči. Koukaj, to nejde otevřít, prostě to nejde otevřít. Žeho, blbečku. Okay. Jo, taky ti nejde otevřít rubín. Co, Izo Rajdre? On je Izař. Nesnáším. Já to taky nesnáším. Prostě. No, dneska v noci točíme asi klip. Ale já to vydám až třeba zítra nebo pozejtří, protože bude večerný nápíč a něco dělat s tím. Takže to asi uvidíš, až bude klip. Možná už si do té doby otevřu rubín. No. Takže něco dalšího asi hodím, až budeme točit. Bude zajímavý klip dneska. Tady máme kamaráda. More. Bude nějaký jako něco mezi zase. No, vy to stejně uvidíte zítra, zítří, někdy, nevím, prostě až to bude hotový celý. No my, hlavně. Já text nepotřebuju znát. Ale vždycky umíš líp než já, protože to pustí jednoho ubího celého. A tak... Já to skládám, nahrávám a neumím tady popát. Pojď, jenom klipovat ty. Jo, můžu to zkusit. Berem papír. No ne, já se prostě víš, to je někdo kouří, tak to máme. Jsem potočil nějak málo behind the scenes. Takhle jako tady do těch píčovin. Takže z toho moc nebude. Takže to bude takový suší. Ale aspoň něco tam bude. Takže tak.